celý svět. Děkujem. Tak a teď bych chtěla zazpívat jenom takové osobní věci, a to je písnička, kterou jsem složila vlastně, když mi bylo hrozně smutno. Strašně smutno. Teď je to moje písnička a budete poslouchat, děti? Budete poslouchat? Tak, super. Je to píseň, která je o loučení. O tom, že vlastně vždycky nás v životě minou některé věci, něco se stane, během 24 hodin se nám třeba změní život. Ať už nám někdo odejde ze života dočasně nebo natrvalo. A Vánoce jsou vždy trošku těžký svátek na ty, nebo pro ty, kteří už nejsou, nebo kteří zažili něco podobného. To znamená, já bych chtěla věnovat písničku, ale klid. Já bych chtěla věnovat písničku loučení všem těm lidem, kteří zažili v životě to, že přišli o někoho. A zvedněte hlavu, protože my nikdy nezapomeneme, v srdcích nikdy nezapomeneme na to krásné. Ale je čas odpuštění. To znamená, pokud vám někdo ublížil v životě, odpusťte. Je to jediný svátek, jediné smíření. A končit rok by se mělo s tím, že člověk by měl umět odpustit. Loučení.
Slovensku dál. Děkuji. Všichni tyhle ty dvě slovíčka. Naplno miluj. Zkusme to všichni. Naplno miluj. Zkusme ještě jednou. Kolíne, co vám je? Já vím, že je zima. A mě je taky zima. No tak pojďme to zkusit všichni, i vy, i my. Protože to jsou dvě slova, která jsou neuvěřitelně krásná. Neuvěřitelně krásná. Když si uvědomíte jejich naplno podstatu, tak je to prostě něco, co nás hejbe, co všemi smysly nás hejbe dopředu. Ať může se cokoliv stát. Ale když řeknete tyto dvě slova někomu, koho máte strašně rádi, a nebo si řeknete v tom svém životě, krucina, stojí to za to naplno milovat, tak se vám to prostě bude nádherně říkat. Takže ještě jednou se to zkusíme. Naplno miluj, nežen se za pouhým snem. Naplno miluj, užij si každý den. Naplno miluj, máš na to celou noc. Naplno miluj, nikdy neříkej, že je to moc. Krásný. A vy zpíváte dokonce. No to jsem ráda. Takže budeme si pak vzájemně tleskat. Takže jedem, naplno miluj. Trošku víc mikrofon.
Děkujem. A teď si dáme písničku a trošku to je poslední píseň a ta se jmenuje Hvězda. Hvězda, neznáš, ale poznáš a myslím si, že můžeme si samozřejmě tak jako křepčit tady, takže jedem, Hvězda. A jedem, a teď všichni, a jedem. I Romáci, jedem. Musím říct jednu věc. Ona ne, že by jako mě chtěla přerušovat. Ona říká, že zdržuju. Zdržuju nebo ne? Ty jo. Takže tady máš odpověď. Takže co? Jsem v Kolíně. Prostě zítra v Havířově, takže si, ať si to všechno trhne nohou. Klidně můžu prostě přijet. Já si stejně dělám, co chci. A to je moje plastika, to si zapamatujte. Holky, kterým rupne v obličeji. Víte, co já říkám? Že v tom čertovi aspoň nikdo nebude vědět, prostě, když už úplně mi rupne to všechno, křachne. No tak aspoň si budu říkat, no co, stálo to za to. Takže nejlepší plastika, ale jsou tady děti, takže to první vynechám. A to druhý je, nepronajímejte prostor v hlavě lidem, kteří vám za to nestojí. Zvyšte jim nájemně a vyhoďte je. Fakt, že jo. Halo, děkuju. No na co se chceš zeptat? Ale až po koncertě, jo? Takže děkuju vám, děcka. Šup.
dolů, protože už tady o vás mám strach. Víte, proč je posílám dolů? Ne, že bych je tady nechtěla, ale protože tady nejsou ani vpravo, ani vlevo, ani vzadu zábrany. A já celou tu písničku a celý ten koncert trnu, že se mi některé spadne dolů. Takže proto je odesílám do bezpečné zóny. Děti, můžete jít sem před podiem. Já si myslím, že páni pořadatelé nic nebudou mít proto. Nic nebudou mít. A paní manažerka by s váma si mohla zatančit zumbu, ale to nevadí. Ona to neudělá. Prostě bychom jí mohli pohnout. Tak si dáme Santa Mario a pak si dáme Tichou noc. Zase pro ty dospělé. Aby jsme byli o Vánocích. Děti chtějí tančit. Nevadí vám to, dospělí? Nevadí vám to, ale bude jim teplo. Můžete si jí dát klidně krok a Maria a to se budete pohybovat tak 5 minut, takže jsem na vás zvědavá. Ty vodu.
Děkuji. Já jsem si vybrala pro tento večer dvě. Českou a anglickou. Tichá noc. Neslyším. Zvonek zvoní, škola končí, po škodech si běží nová.
pomíjí. Jedem! Zvony zvoní, škola končí, po schodech se běží. Nová klese po jabloni a je náhle svěží. Vází vejde a já s pichem umírám. Kdo si mě kára a páni, já nenavírám, nebo spáta. Právě teď odbyla. Nádherný večer, užijte si Vánoce, užijte si Vánoce a samozřejmě přeju vám krásný večer, nádherný a krásné a ničím nerušené Vánoce. Děkujeme. Tak a teď.
teď bych chtěla zaspívat jenom takové osobní věci, a to je písnička, kterou jsem složila vlastně, když mi bylo hrozně smutno. Strašně smutno. Teď je to moje písnička a budete poslouchat, děti? Budete poslouchat? Tak, super. Je to píseň, která je o loučení. O tom, že vlastně vždycky nás v životě minou některé věci, něco se stane, během 24 hodin se nám třeba změní život. Ať už nám někdo odejde ze života dočasně nebo natrvalo. A Vánoce jsou vždy trošku těžký svátek na ty, nebo pro ty, kteří už nejsou, nebo kteří zažili něco podobného. To znamená, já bych chtěla věnovat písničku, ale klid. Já bych chtěla věnovat písničku loučení všem těm lidem, kteří zažili v životě to, že přišli o někoho. A zvedněte hlavu, protože my nikdy nezapomeneme, v srdcích nikdy nezapomeneme na to krásné. Ale je čas odpuštění. To znamená, pokud vám někdo ublížil v životě, odpusťte. Je to jediný svátek, jediné smíření. A končit rok by se mělo s tím, že člověk by měl umět odpustit. Loučení.
všichni tyhle ty dvě slovíčka. Naplno miluj. Zkusme to všichni. Naplno miluj. Zkusme ještě jednou. Kolíne, co vám je? Já vím, že je zima. A mně je taky zima. No tak pojďme to zkusit všichni, i vy, i my. Protože to jsou dvě slova, která jsou neuvěřitelně krásná. Neuvěřitelně krásná. Když si uvědomíte jejich podstatu, tak je to prostě něco, co nás hejbe, co všemi smysly nás hejbe dopředu. Ať může se cokoliv stát. Ale když řeknete tyto dvě slova někomu, koho máte strašně rádi, anebo si řeknete v tom svém životě krucina.